Nyní uvidíte, co se stane s křečkem, když ho budete dlouho chovat v téměř divokých podmínkách. Toto je druhá část experimentu a máme vám toho hodně co ukázat. V první části jsme vytvořili a poprvé vypustili Stefana do jeho divokého křečího prostředí. Pokud jste toto video neviděli, určitě se na něj nejprve podívejte. Druhý den jsme dorazili na místo a nenašli Stefana na povrchu. Ale zaneřáděné terárium, které vypadalo jako bitevní pole. Nikdo neví, co se v tu noc stalo. Pak se ale pod zemí něco pohnulo a za pár vteřin se spodně vynořil náš horník. Celý od líny, špinavý, připomínající fandráka. A začal pobíhat po teráriu a hrabat všechno, co mu přijde pod ruku. Mysleli jsme si, že si jen potřebuje vybít energii a tak jsme dovnitř umístili běhací kolo. Chvíli po kole běhal, ale rychle ho to přestalo bavit a začal zase běhat a hrabat. Možná se ve Stefanovi ozvaly divoké instinkty a stal se úplně divokým. A nekopal jen malé díry, ale obrovské tunely, které někdy sahaly až na samé dno křečkária. Bylo nám líto, že všechno ničí. Ale na druhou stranu to byla skvělá příležitost pozorovat, jak rychle a efektivně si křečci v přírodě razí cestu pod zemí. Podívejte se na jeho kopací techniku. Nejprve předními tlapkami odhrabává hlínu před sebou a posouvá ji pod sebe. Pak zapojí zadní nohy a nabírá zeminu za sebou. A to vše trvalo téměř hodinu. Dostal se až na samé dno, dokonce až k vrstvám jílu a začal ho vyvrhovat. Dostal se až do bodu, kdy dům sotva stál na povrchu a už se vznášel spíše ve vzduchu než na zemi. Kuky je šokován tím, co se děje a pravděpodobně také přemýšlí, jak tento chaos zastavit, jinak je celý projekt v ohrožení. V jednu chvíli se nám zdálo, že něco hledá, ale nechápali jsme co a nevěděli, jak mu pomoci. A pak nás napadlo, že se možná chce jen najíst. Vzal se malé semínko a přinesl mu ho. Stefan ho hned popadl, uklidnil se a začal žvíkat. Poté jsme mu dali kousek zelí, který také s chutí pozřel. Když se dostatečně najedl, posadil se, vystrčil nohy a pravděpodobně si v tu chvíli uvědomil, co udělal. Nezlobíš se na mě? Samozřejmě, že ne. Stefane, podívej se na sebe, jsi tak roztomilý a tlustý. Všechno ti můžeme odpustit. Pak se otočil a začal hloubit tunel přes celé terárium až do své nory. Zabarikádoval se tam a chvíli se věnoval svým záležitostem. Nejdřív jsme měli velký strach, když byl ze všech stran zahrabaný a chtěli jsme ho vykopat, protože se musel nadechnout vzduchu. A jak se k němu může dostat čerstvý vzduch a kyslík přes stěny půdy? Ale příroda zřejmě myslela na všechno a ví, co dělá. Možná, že když se nehýbe, spotřebuje jen velmi málo kyslíku a to, co má uvnitř ve díry, vystačí na několik hodin. Mezitím z Kuky pozorujeme všechnu tu zkázu a uvědomujeme si, že něco se musí změnit. Trháním všeho kolem Stefan dělá nepořádek, nejen uvnitř terária, ale hlínu vyhazuje i za jeho hranice. Počkali jsme, až si odpočine, vyleze z nory a na pár hodin jsme ho přesunuli do jeho staré klece, z čehož byl také trochu nadšený. Rozhodli jsme se vše předělat a nejprve jsme vyndali Stefanu v domeček a všechny ošuntělé rostliny. Poté jsme vyndali všechnu zeminu, abychom ji oddělili od keramzitu, který tentokrát nepoužijeme. Protože Stefan ho stejně smíchá s hlínou a v takovém případě je k ničemu. Velmi pohodlné bylo oddělit tyto kuličky od hlíny pomocí lopatky, kterou používáme k oddělení kakáčů od písku. Venku sněžilo a byla čím dál větší zima, ale to nás nezastavilo. Potřebovali jsme sehnat čerstvé rostliny a lesní půdu, na kterou byl zvyklý. Při sběru půdy jsme si všimli těchto larev na povrchu. Zajímalo nás, jak v takových mrazech přežívají. Rozhodli jsme se, že je vezmeme do terária. Třeba se z nich něco vylíhne, nebo je Stefan sežere.
Také jsme se rozhodli vzít si takový malý a roztomilý stromek. Snad ho Stefan příště nevytrhne ze země, až se bude vztekat. A poslední věc, vzali jsme celou vrstvu zeminy i s mechem. Tímto způsobem lépe zakoření. Poté jsme se vrátili domů, abychom přestavili naše křečkárium. Jak už jsem říkal, nepoužíváme tedíl, ale mícháme obyčejnou půdu z lesní. Protože lesní rostliny v obyčejné půdě nepřežijí. Do pravé části křečkária umístíme vrstvu trávy a mechu jako celek. Na toto místo postavíme domek a vše je připraveno. Nyní se pokusíme vyhovět všem Stefanovým potřebám, aby nezničil vše, co jsme zde postavili. Vítejte v renovovaném křečkáriu. Stefan se prošel po novém pozemku a běžel ke své chatě a k tomu, co považoval za svou starou díru, ale ta tam nebyla. Žádný velký problém, můžeš si vykopat novou díru, to děláš rád. No, ale musíš ji vykopat uvnitř své chaty, ne před ní. A tak to Stefan udělal, protože je chytrý a vrátil se rovnou do svého domku a začal kopat tunel. Pokud si vzpomínáte, že první Stefan měl ve své kleci obrázek, rozhodli jsme se v této tradici pokračovat a vyzdobili jsme chatku Stefana juniora. Zpočátku se mu ten nápad líbil a často se na něj díval, když si v chatě vyřizoval své záležitosti. V jednu chvíli jsme ale na dně sklepa domku uviděli něco červeného. Něco je špatně. To je Stefanova krev, pomyslel jsem si. Ale ne. Ukázalo se, že to je náš obraz. Stefan ho strhl a opatrně roztrhal na kousky, které rozházel po okolí. Zřejmě nechápe hodnotu uměleckých děl. Je to pro něj jen stavební materiál pro jeho doupě. Křečci jsou obecně aktivní v noci, zatímco lidé v tuto dobu spí. A my nejsme výjimkou. Proto jsme se rozhodli nainstalovat skrytou kameru, která Stefana v noci monitoruje. Je tu ale problém. Viditelnost přes pletivo, které Stefanovi brání v útěku, byla velmi špatná. Přemýšleli jsme o tom a rozhodli jsme se, že bychom mohli síť odstranit, kdybychom zvýšili výšku stěn pomocí lepenky ze staré krabice. Kousky kartonu jsme poskládali takto. Stěny jsme slepili horkým lepidlem, nainstalovali výstuhy a naše velká čínská zeď je hotová. Cookie zkontroluje obvod pevnosti, zda v něm nejsou díry a vydá povel k zapnutí kamery a spuštění nepřetržitého nočního videozáznamu. Co se bude dít dál a jak se Stefan chová v nepřítomnosti pozorovatelů, uvidíme brzy v dalším videu. Přihlaste se k odběru kanálu, abyste o něj nepřišli.